krajině. Tak se jmenuje aktuální výstava fotografa Aleše Mináře v galerii Stará radnice na Vsetínském Horním Městě. Představuje výběr z jeho prací za posledních 8 let. Návštěvníci na ní mohou vidět krajinu očima precizního pozorovatele, který zachytil svým nezaměnitelným způsobem zajímavá místa Sardinie, Turecka, Gruzie a dalších. Každá z fotografií je navíc označena souřadnicemi, kde vznikaly. Co byl ten jednotící prvek při tom výběru vlastně na výstavu? Muselo to místo být nějak jako zajímavé, buď teda výtvarně, anebo nějak ideově jako a... Musel mě nějak zaujmout, já se většinou na ty místa vracím, já nevím, třeba nevím, to po 5 letech, po 10 letech a vidím, zaregistruji ty změny různé. Krajinu autor z Valašska zachycoval nejen digitálním fotoaparátem, ale také klasickým, na negativ a velkoformát. Tento způsob fotografování vyžaduje velkou časovou náročnost. Dalibor Malina, který výstavu uvedl, vidí v Minářových fotografiích i literární souvislosti. Je to jistá analogie ke Kunderově pojetí vlastně životního zážitku, který vlastně souvisí s principem pomalosti. Myslím si, že právě tato pomalost, a našel jsem ty analogie právě v citátech Aleše, ta pomalost dává prostě té fotografii jistou energii, jistý náboj. Výstavu Aleše Mináře si nenechal ujít ani známý fotograf a profesor Univerzity Tomáše Bati Jaroslav Prokop. Já ho znám opravdu dost dlouho a několika jsme byli spolu na cestách a co na něm je asi nejzajímavější, je, že on jako je pro fotografii ochoten obětovat vlastně jakýkoliv osobní pohodlí a je schopen vstávat ve 3 ráno, aby měl ten záběr v tom světě, který si objevil nebo který odhaduje. Na výstavě jsou k vidění i poslední Minářovy práce. Jejich vznik dokresluje jeho připravenost a dobrý odhad být ve správný čas na správném místě. To jsme byli předloni v Gruzii a kde se stala v krajině taková velice zajímavá záležitost, že to bylo v květnu. A vlastně do těch rozkvetlých stromů v noci napadl sníh a jak vyšlo slunce, tak ta voda, teda ten sníh se začal jako rozpouštět a ta voda jako odpařovat a vznikaly tam takové krásné mlhy a barevně to bylo taky jako velice zajímavé, protože vlastně za těma stromama byly hory, které byly tmavé, černé, takže ono to vypadá tak až neskutečně. Krajiny Aleše Mináře jsou některými vnímány jako meditativní. Návštěvníci si můžou předně sednout a postupně na obraze objevovat detaily. Výstava ve Vsetínské galerii Stará radnice bude k vidění do konce května.